Když jsme byli, Vláďa stál za rohem, teď viděl mě, já viděla jeho a říká, ahoj mami, do zrcadla. Jste zahmatali víc než... Tady ne. Tady je to uzamčený. Tady. Ty jsi našla rukavice? Jo, já jsem ji dala, protože než by si nasadila. Hele, Verčo, tamhle je východ. Já si vyšuju. Tady je východ. Tady. Tady má být za Vláďou. Nejdu dál do chlapky, nejdu? Počkej, jak chceš jít do vozu? Vláďo. Vláďo, nepřeháněj to už, jo? Jsi tam? Jo. Jo? Já bych neřekl. Ne. To jsme špatně vedeš pecku. Tam, dívej se, kde je Vláďa.